Takže zdarec tady Rumbec a já od dnešního videjka, prvního vlogu a dneska jsem tu samozřejmě s klukama. Ahoj. Hello. A zapomněl jsem dělat úvod během toho, co jsme šli do auta, takže to dělám později, chvilku potom, co jsme vyjeli. Máme takový menší výlet směr Tatry, že jo? Polský Tatry. Polský Tatry, ano. To je mnohem horší, než mají Tatry. A budu dělat samozřejmě kratší sekvence během jízdy, informace, budou... Shitposting. Jo, přesně tak. Hlavně shitposting. A jo, ozvu se někdy později. Tak, Přemýšlím, co plně. je tu první update po nějaký 4 hodině. Tohle je čistě pro mě, jo. A Kamila? Pokud si dá Kamil, tak bude i Kamil. No a samozřejmě na cestu aspoň jedno. Nice. Byl jsem donucen, vole, na update. A piču do Cesty. Tohle je copyright. A no, jsme před Brnem a je tu vlastně to, co se stává před Brnem, což jsme chvíli stáli, ale už to zatím to jede nakonec. Brno je zasekaný, kde by to čekal? Přesně tak, Ještě k tomu v sobotu. přesně tak. To byl update, tak jsem ty vole. Tak zase za chvíli. Takže máme další update, jsme v Olympii v Brně a klopni to tam. A Na X. jdeme si pro něco menšího, co budeme potřebovat a... Takhle ukázat tu Olympiu, ty vole. Já to nemůžu, nebo jo? Ty víš, jak se otáčí kamera, ne? Speciální video. A nebo si můžeš prostě otočit. A to, tady jsme v Olympii, naschle. Okay. Máme tady update, jsme v Olomouci nějak, byli jsme tankovat, takže před kolem hodiny cesty na oběd, doufám, začíná být hlad a uvidíme, co bude dál. Jsme na benzínce, pauza. Oběd ve Frýdku Místku musím obzvlášť pochválit. Ta středověká krčma byla úplně výborná a měli luxusní jídlo. Mám však říkám, ne? Takže máme tu delší době update. No, je to úplně stejné. Je to úplně stejné až na to, že jsme už v Polsku. Že? Jo. Takže jestli budeme někde zastavovat nebo až někde na místě nebo při nějakým pěkným výhledu z auta, tak vám to natočím.
Takže jsme zhruba v půlce cesty od hranic v Polsku. Další. A velmi rychle se tady jede. 100% velmi rychle se tady jede. Přidají se 50, 40, 50, 40. Sama obec za obcí, tyhle, to není možný. To není jak v Česku, že by byla mezi obcema až aspoň chvíli jako mezera, tady to je úplně nalepený na sebe. Ale na druhou stranu to má výhodu, pěkný výhledy, které jste už viděli průběžně. A jedem. Můžeš. Tam máš komára. Wow, komár. Ještě trošku dál, akorát, ať tě je vidět. Jsme dojeli? Před půl hodinou? No, míň čtvrt. Dostali jsme ubytování. Už se zabydlujeme, jak jde vidět. Tady je jedna postel. Tady je druhá postel. Moje postel. Tady máme stůl, kuchyň. Tady nic není. No tvý ledničku hlavně, že? No. Tam máme záchod a tak všechno tu máme. A spokojení. Wow, ty jsi štivá vlogger, jak se ní. Já nevím. Jo. No tak řekni. Dobré ráno všem. Máme tu druhý den a Krásný druhý den. krásný druhý den. Studený druhý den. A chystám snídaní, vydatnou snídaní. A nečekali jsme, že bude takový světlový. Můžete se jít na tom nabývat. Je 6 hodin ráno, no, po 6. No, úžasný. Vyjeli jsme 8 a to se rozjedlívalo. Prosím, do těch ubytování by mohli dodat prkínko. A pánvičku. A normální nůž. Tak on už jako by tolik. A olej. Jo. A další důležité věci. Máte vůbec sůl? Víš ne? No, tady mám kafe, vole. To ukládám z toho hanku. No, Co se týče spotřebičů, tak je to plně vybavené. jo, ale tak Mrazák. Jo. není mrazák. Víš, jak by krásný stol. Pokud nejde, vypadá jako fůz.
A nebudu to jet. Je to sůl. Ale tam černý kotek. A prosím mě. Tam hádám, že bude východ slunce. Five minutes later. Bez já se prostě modlíme, ale ten salámy mohl pustit trochu šťávy. Jak bys měl, jak ta kamera je, vole, zrnitá. Chtěl by to rozhodně lepší nůž na pečivo. Co kurva krajíš? Na plátky. Okay. Tady máme kvalitní snídaňu. A máme kvalitního elementa. Hello. A tady máme kvalitní hrnec, který si Hácha bude umývat. Pan tady ten chleba se dal víc trhá, než to. Oh shit. Hello. Můžeš? Tak, jsme na místě, odkud jdeme. Tímhle směrem šupně. Nádhera. A přijdeme tak večer. Na větší, Snad přijdeme. pokud se něco nepokazí. Mhm. Takže ozveme se asi, až bude něco zajímavého, že? No, do té doby budeme shitpostit. Jo. Jo. Ty doby budou tak fotky. Nebo videa i já. Bude všechno. Jdeme na to. Jeden slovejčuk. Nevím, kolik toho máme za sebou. 2 kiláky asi? A už nemůžu. Kilák a půl. Už nemůžu. Jo, kilák a půl. Kilák a půl. A mě to měří. Už nemůžu. Kilák a 3/4. Já to neukazuju, ukazuju to jemu. Tu jsme vyšli. Tu jsme. Semka jdem. No, God, please, no, no! Kdyby video nevyšlo, tak tu nejsem už. Video skončí na tom, že Peťa umře. Jo. Tu jsme vyšli. Tu jsme. Semka jdem. Super. Pobrám tě. Nejde nic. Nebyli jsme tak v desetině. Čili jsme ušli. Ale už jsme 5 kiláků. Máš tam připočtený ten jeden? Jo. Tak 5 ze 30 dětí. 40 možná. Píču 40. Jak jsme vysoko? Asi 1300, možná 1350. Hej. To se zase nefandí. Já radši budu fandit, ale. Nějakých 1260. Úžasné. My chcípneme. Chcípneme a updaty budou po delší době, Pokud ještě budou. protože Jo. umírám po cestě a není ani moc vyhlídek. Je tak víc čekal, než jsem čekal. Jo. Umírám. Ještě nejsme nahoře. Ani vězne. Výlet tu je nádherný. Rozhodně, foukáte jak piča. Se těším, jak mu odlítne jak šutak. Já odlítnu celý. No, to je taky možnost. Umírám.
Lepší to nebude. Vyměním plíce. Okay. Jsme v cílové destinaci. Zkrátili jsme to o hodně velký kus. O půlku. No. O tam ten kurva velký kopec. A ten. A nebo tam ten, jeden z nich. A ten menší je tam, ten nešli pak na hazno. Mrtvých pomale. Umírá. Takže pokračování. Třeba uvidíte ještě nějakou chuť. Tak jsme na konci celého videa, já se omlouvám, že jsem už takhle k třetí den nic nedělal, nenatočil, protože jsem umíral, byl jsem nachcípaný, což se mají doty, co to stříhám, a já budu rád za každý like, odběr či sdílení a uvidíme se u dalšího videjka, zatím čau.